Hugo Tox, Alea 4, krásní lidé. Toho rána jsem byl poněkud nervózní. Vrku, vrku, mi v hlavě v jednom kuse zní. Zrozený k obezitě, mnoholetý nájemník, mojí hlavní disciplínou je čumět na chodník. Jsem kyselej kak, nad mým bytem mrak. Krmím holuby a vidím všem do oken. What the fuck? Přejíždím pohledem přes blízký park opodál. Penner si močí do kalhot, osmej rum už neustál. Mojí hlavní disciplínou čumě na chodník. Jsem kyselej kak, nad mým bytem mrak. Krmím holuby a vidím všem do oken. What the fuck?